Náš klub English Pod Premium, který tvoříme s Barčou a s Rebekou, je specifický v tom, že my neděláme běžné tréninky. U nás nenajdete, nebo někdy ano, ale minimálně najdete takový ten klasický trénink, tak teď se naučíme tady zvířátka, teď se naučíme ovoce a tak dále, protože to můžete najít všude, to můžete najít volně na YouTube, za to kvůli tomu nemusíte být v našem klubu. Ale naše tréninky jsou trošku z jiného úhlu pohledu. Díváme se tam na použití angličtiny, použití různých výrazů, zaměřujeme se na hovorové výrazy, frázová slovesa hodně často, třeba na použití specifických sloves, na různé triky a háčky, které se normálně, běžně, většinou nedozvíte a velmi často potom dochází k nedorozumění. Takže my to bereme z takové té jiné stránky, opravdu z té praktické a chceme, aby se vám ta angličtina učila dobře, aby vás bavila a abyste se jí takzvaně dostali pod kůži, co nejvíce přiblížili, protože nenadarmo se říká, kolik řečí umíš, tolikrát si člověkem. A angličtina je v dnešní době naprostý základ. A já si myslím, že právě náš klub English Pod Premium je stavebním kamenem pro všechny studenty angličtiny, kteří to myslí s angličtinou vážně a chtějí to někam dotáhnout takzvaně. A hlavně tady u nás v klubu máte vždycky podporu. Vždycky podporu 24/7, můžete napsat dotaz, samozřejmě ta odpověď není během pár vteřin, ale je do 24 hodin vždycky, takže když něco nechápete, nerozumíte, tak se můžete zeptat. Máte obrovský support a hlavně přístup ke všemu navždycky, ke všem záznamům, novým tréninkům a hlavně i těm konverzačním lekcím. Takže pokud přemýšlíte, že byste do klubu vstoupili, za mě, za Barču i za Rebeku rozhodně to stojí za to.